přístupem k Facebookům. Zrychlený vlak náhle stojí. Asi tak v půli cesty. Zbývá vzdát čest padlému stroji. A zbytek dojít pěšky. A náhle už není. Tak ahoj Dádo, já bych se chtěl zeptat, co se ti líbí na tomhle táboře zatím? No, je to tady strašná nádhera. No, a hlavně, že si procvičím nohy, je to prostě tady strašně dobrý. Jo? Jo. A máš do sídla? Jo, to je hlavně. Jediný mrak nad hlavou stojí. Přicházíš z hor, ze země sněhu, slunce, co pálí do mraku, kde řeky se rvou o kámen z břehu a duše lítaj na draku. Přicházíš z hor, ze země sněhu, na střeše světa usínáš. Já vím, každej tvor zná soucit i něhu, jenže ty dlouho se neozýváš. Tašidele, slunce, sanky a dharmy, tašidele. Tašidele, slunce, sanky a dharmy, tašidele. Rangeři jsou mnohem lepší než rytíři. Jo, to jsou, to je pravda. Nové dobrodružství dát se hledaje. Neví, co je bázeň, neví, co je strach. Má jen velké srdce a na gotách prach. Jenom takhle v neděli slunce pěkně hřálo. Bylo kolem poledne, když tu se to stalo. Panáček uhodí pěstičkou do stolu. Dosti bylo pohodlí na plných kastrolů. Ještě dneska stůj, co stůj, musím na cestu se dát. Tak zavolejte sloužící a dejte koně osedlat. Jede rytíř, jede do kraje, nové dobrodružství dál se hraje. Neví, co je bázeň, neví, co je strach. Mají velké srdce a na botách prach. Ale milost, pane, spráskne ruce starý čeledín. Ale pán už sedí v sedle a volá s nadšením. Má povinnost mi velí pomáhat potřebným, ochraňovat chudé slabé, léčit rány nemocným. Marně za ním volá stará hospodyně. Vraťte se, pane, lidi jsou svý. Vyházíme a buďte mi odtržovat. Jste mě k tomu, já to spravím. Jasně, Šakale, sprav to. Šakale. Ty jsi pěkný dezolát, řekla Halíbeli, a byla to pohoda,
třeba se to povede. Vytáhnem tvý muzy a hodíme je za tebe. Kdo ty muzy zachytí, ten bude mít záruku pravdový kvality. A ty si pěkný dezolát, tohle řekla ona. Musíme tě sledovat a celý prostor je sledovaný příjemnými lidmi, kteří olizují šťávu tekoucí z konečků prstů. Ty jsi pěkný dezolát, ve sprchovém koutě teče voda ledová. Třeba se to povede, opláchnu svý muzy a vypustím je pod sebe. Kdo ty muzy zachytí, ten bude mít záruku opravdový kvality. A ty jsi pěkný dezolát, tohle řekla ona. A celý everybody, close the eyes. Close the eyes. No, až se tam dodělá to, co tam dělá, tak jo. Tak jo. A tady ke... Budete s námi do naší věznice. A tam jo. Jo. Jsme popraveni. Awesome.